další na kurovací turnaj v Dráhu. Chtěl bych vám popřát hodně úspěchů, ať se vám tady líbí a doufám, že tady se uvidíme znovu. Nyní bych chtěl předat slovo paní starostce Jiřině Stárkové. Děkuji za slovo. Jsem ráda, že vás dnes tady vidím v takovém počtu. Je to prostě jen čest, že zde máme tolik účastníků, kterých jsou pochutivých občanů naší republiky. Ne, jen naší republiky. I Slovenska, takže vítám i zástupce Slovenska. Všem vám chci popřát, aby se vám dařilo, aby se vám prostě nelíbilo. A jasně, že ve zdravém je zdravý duch, takže ať se odnesete ze stěného jenom znamenické vzpomínky, ať se vám vždycky soutěží, ať vyhrajete nejlepší a hlavně se tady vždycky užijete ten čas, takže přeji trochu zdar. Turnaje pořádat, že je to tady naprosto v pořádku. Světlo je nejlepší ze všech heren, který během roku navštěvujeme, to znamená jsme osmi místě. A tady bych řekl, že tato herna se opravdu povedla a není tady nikdy žádný prostě zničený problém. A teď skutečně super borec, Jiří Pišok. Za co to a tady máš ještě diplom, prosím. Jako postav se nám tamhle. Kde je ten starček? Tady se postav. A vedle Jirka. A jedeme dál. Standa Zima. Není. A teď Josef Seidel. Josef Seidel. Dalších 30 tisíc bodů Jana Fojtíková. A Seidel. A ty nám neutíkej, ty budeš v hlavní roli ještě za chvíli. Ty tady máš postav se tam. Postav se tam. Jana Fojtíková. 30 tisíc. bodů, Alena Klišová. A dalších 40 tisíc bodů Láďa Sejpka. Sejpka. A 50. Už je tady. Diplom. Už je tady Láďa. Láďo, gratuluji. A 50 tisíc bodů Karel Pácal. To budeš mít kam dávat. Dobře, já gratuluju. Tady máš diplom. A 60 tisíc bodů neuvěřitelný Božena Lenková. To ti někdo připsal, no co si způsobí. Postav se do zavíta. No a největší hvězdu našich medailí, Aťka Potůčková, tu není.
tam mám 70 tisíc bodů. Je daný a přebytáří. Ne, on už to jmenuje, já jí to vemu. 70 tisíc bodů a je to medaile číslo 3. Takže, vážení přátelé, já vám děkuji za to, že jste věrní našemu klubu, získali jste spousty bodů. A velice vám děkuji a prosím pro vás potles. Děkujeme. Vy mi nikam neutíkejte. Jste v kategorii 75. Tebe nic nemá. Já vám ji za to ukážu. Takhle to vypadá. A to je ono. A teď hvězda našeho šampionátu. Josef Seidel, mistr světa v kategorii M80 s Němcem Scholzenburgem. Seidel se stal šestým mistrem našeho klubu, šestým mistrem světa od začátku, od roku 1982, co mistrovství světa začalo. Takže Pepa Seidel je šestý mistr světa a je to opravdu vynikající úspěch. A ty si počínali v kategorii M40 naprosto skvěle. Představte si, že tam bylo 616 hráčů a Jaroslav Kalenský a Richard Schwab se dostali ve čtyřhře až do boje o medaili, skončili 5-8. A Richard Schwab skončil 9-16. Velký úspěch. A to je zhruba všechno. Děkujeme našim medailistům i mistrovi světa. Vážení přátelé, nejenom úspěchy a sláva veliká, ale taky i mám zprávu smutnou. V minulých týdnech nám zemřeli Aleš Jaroně a Zdeněk Nikol. Jsou to matadoři našeho klubu. A prosím o minutu ticha. Já vám děkuji a teď mám poslední zprávu. Budete mít zasloužené prázdniny a po prázdninách 3. září se sejdeme na šestý turnaj letošního seriálu Liberci. Takže Liberec vás všechny vítají, tak jako hostiny. Tady bude dneska slušná účast, já ji odhaduju kolem 200, protože teď už máme přes 90 lidí první nástupu. A přeju vám, aby se vám dnešní turnaj prostě líbil, aby jsme se tady nezdraví sešli opět za rok, červnu. A tím pádem se bohužel další turnaje, které budou 7 a 8, ještě nemáme termíny. Ale přes prázdniny to dáme dokupy a možná už i zpravodaj, který vyjde po dvojčíslo
4 a 5 zhruba za 14 dní. Takže já vám děkuji za pozornost a přeji vám hodně úspěchů v dnešním dní. A na závěr si zaspíváme hymnu provedení dánského sboru. Ty bílý míčku, synu náš, kouzelnou sílu ty v sobě máš, ať máme vrásky léta šetiny, nezdává se z nás jediný. Z Beethovenem pějme odu na přátelství za svobodu, sjeme fair play jednání, milí veteráni. Radujme se, veselme se, dokud je nám dán ten čas. Městech Čech i Moravy, my sejdeme se zas. Městech Čech i Moravy, my sejdeme se zas. Jsme se vrátili z Alicante, ale čas svatý, prosím vás, takže my máme už připravený zájezd na mistrovství Evropy do Helsingoru. Bude to zájezd, který bude velmi krátký, přijedeme tam v neděli, 6 nocí ubytování hotelu v Helsingoru a ve středu výlet, pokud se povede, tak budeme na Evropu. A veškeré podrobnosti dostanete na webových stránkách, takže vás srdečně zvu. Zájezd se žádá oblíbená cestovní kancelář Skandia, která se specializuje na Švédsko, Polsko, Finsko a Belgii. Takže vás srdečně zvu do Alicante, přihlášky u mě, nebo Alicante, nebo čtvrtý, ale na Singapur. Tak, a pochopitelně všichni se připravujte, protože myslím si, že vyvrcholení naší veteránské kategorie bude v kasínu Las Vegas, kde si zahrajeme o tituly mistrů světa. Takže přeju vám dneska, aby se vám dařilo, a vraťte formu na Las Vegas single a hlavně na Las Vegas. Díky. Kategorie 70, 35 hráčů a děvčata kategorie 60, 70 budou hrát na hoře. Mají k dispozici jenom 4 stoly, to málo. Dušica. Tak máš ti vedoucí, tady mám hlavu. Další způsob. 13, 2, hlavé, 6, černý. Číslo 9, Brčiří, Rychlík, Hofman. Takový malinký bar.
Já dneska nestíhám. Oh,
Do forehandu, to tě všecko tříská a podobně. Vladio, hraje, máš na to, tak se hraje. Ty jsou náročnější. Tam byl, pojď ten, jde na tu 16. Thank you.
Voláš mi? Jo, já tě teď protáčím, no, a budeš tam mít mý číslo. Tak. Já mám vypnutej, víš? Aha. Ahoj, měj se, čau. Už ho mám. Teď jsem tady... Soupeřka nějaká nepříjemná. No všechny soupeřky jsou nepříjemný, jako to jako. Nějaká nebyla víc. Ne, tím, že se jako s holkama vlastně se setkáme jenom na těch veteránech, nejsou z Prahy, takže vlastně o to je to jakoby zajímavější, že prostě ty zápasy jsou všechny hrozně hezký. Je to takový, jako když hrajeme ligu v Praze, tam se všichni známe a tohle to je jako holky, tam může vyhrát kdokoliv, jako to je prostě hrozná náhoda, no holky hrajou výborně všechny. Tak gratuluju. Jo, šlo ti to nějak profikovi. Soupeřka vlastně nepříjemná není, protože všechny většinou se nedostává nic, ani není žádný jako by to. Klempířová Jiřina. Většinou se na těch veteránech nedostává už nic, že a tady je to jako hezký, že aspoň prostě kytička, je to takový příjemný, no.